Buenos días. Dobré ráno. Tak, vyrážíme z alberge, nebo vyrazili jsme z alberge. Začíná svítat. Ale je 7:15, aby to nevypadalo, že vyrážíme v 5 ráno. A do Santiago to máme asi tak 2 hodinky cesty. Co? Ke katedrále. Hola. Tak se hlásíme z posledních pár set metrů před katedrálou. Teď procházíme ošklivou zástavbou. No ale nejvyšší čas zavolat svatýmu Jakubovi, aby začal stavět na kafe. Co? Hola, buenos días. My jsme to dokázali. Vidíte to? Vidíte ho? Teďka, tamhle je. Ve prostřed. Kupiček. No a teď půjdeme si vystát frontu na Compostelu, což je to osvědčení o tom, že jsme to dali.